to bylo začít dotáčet první záběr. Už moc dlouho to řešíme, ten záběr. Tak já upřímně si myslím, že jsem do toho nevnesl zase až nějak tak moc svýho stylu nebo něčeho takového, protože tady nic nesvítíme nebo nemůžeme se s tím tak moc vyhrát, protože toho je fakt spousta. Ale zároveň si myslím, že s tím videem z toho našeho týmu mám největší zkušenost, takže se snažím tu kamerovou stránku docela dost jako fakt řídit a nějak jako uceleným směrem směrovat na nějaký výsledek, který já mám v hlavě. Takže natáčíme to na Sony Alpha A7S II, což je úplně super foťák do takhle špatných světelných podmínek. A jakožto příslušenství tady máme třeba Ronina, který vytváří super takový jako hodně stabilizovaný záběry, ale mě osobně se nejvíc jako nejlíp pracovalo se shoulder rigem, kdy ty záběry jsou takový rozklepaný, což si myslím, že k tomuto tématu se absolutně nejvíc hodí. V budoucnu bych se jako režisér živit nechtěla, nikdy jsem to vlastně neměla v plánu. Prostě jsem si to chtěla zkusit, jestli to zvládnu, jestli dokážu organizovat nějaký tým lidí a to je vlastně asi tak všechno. S kameramanem jsem pracovala jako úplně super. Naštěstí má tu jako dobrou schopnost mě usměrňovat, když jako chci nějaký záběr jet třeba ještě nejméně pětkrát, tak on mi řekne, Josefino, nemáme čas prostě. A tak já řeknu, OK, Peli, tak jo, tak když nemáme čas, tak prostě něco vybereme a bude to dobrý. Tak k herectví jsem se dostal úplně náhodou, studoval jsem spoustu jakoby jiných věcí a pak se to nějak semlelo. Od té doby studuju na konzervatoři Jaroslava Ješka. Teď už to je něco přes 4 a čtvrt roku a během toho dělám divadlo a dělám to, co mě baví. Ke spolupráci s Maggie nemám co vytknout, je obrovsky obětavá. Má nejtěžší podmínky z nás všech, protože toho má na sobě celou dobu nejméně. A vzhledem k tomu, že počasí k nám není úplně přátelský v těchto dnech, tak všechna čest. Ahoj, jsem produkční. Východy máte? Vpředu, po stranách a vzadu. Nejnáročnější vlastně na produkční filmu mi přišlo to, že vlastně musím myslet na všechno. Kde mají být herci, co mají mít na sobě, kdy se přiveze jídlo, kdy se bude jíst, kdy se musí napsat e-mail tamhle, tohle, to tamhle, to prostě produkční, musí myslet fakt na všechno a je to někdy těžký. Samozřejmě baví mě jako dělat produkční, jinak bych to nedělala a myslím si, že když to toho člověka nebaví, tak se z toho zblázní, protože je to fakt velká jako zodpovědnost a vlastně já ručím za to, že všechno prostě půjde. Já bych chtěla hrozně poděkovat štábu. Jakým způsobem se o mě starali a vlastně tím, že mě i vybrali. Že v podstatě po mně třeba jako neházeli kamení, když mi něco našlo. Tak beru jako strašný privilegium, že jsem s tímhle tím mohla projít. Zvuk není úplně moje doména, ale nějak jsem se to snažila naučit. Naučila jsem se s tou technikou, s kamarády jsme se a nějak jsme to zkusili. A my to hlavně budeme dělat hodně v postprodukci. Zvuku se na place nahrálo hodně málo, protože tady je strašně málo času, kdy už jako se začne stmívat ve 4. Tím pádem já si zvuky dohrávám jako bokem a budu se pak skládat. Když jsem šla tady do toho projektu, tak jsem přemýšlela, jako která rola by se mi líbila nejvíc a ten střihač jako byl pro mě jasnou volbou. Před tím samotným střihem jsem během natáčení dělala takovou holku pro všechno, pomáhala jsem s čím bylo potřeba a dělala jsem klapku. A jak bych tohle z toho natáčení charakterizovala? No asi pro mě jedním slovem řízení. Fakt ta všude přítomná zima. Zima. Hlad. Zima. Zima. Prostě víla. Zase se mi ověřilo, že důležitější než obrovský rozpočet a úplně 200 členej tým je prostě parta lidí, kteří to chtějí dělat a dávají do toho srdce, což já osobně považuji za tu nejlepší cestu.